V jednom z předchozích videí jsme si ukazovali nové zbraně, které by se mohly do Counter-Strikeu přidat. No a dnes se podíváme na nové granáty, které by se mohly objevit v Counter-Strike 2. Video máte klasicky v popisku a pojďme se na to mrknout. Counter-Strike has been played with these same 5 pieces of utility, but what would happen if Valve added some new grenades into the game? So these are 3 pieces of utility that would Co to je za rozlišení, kámo? Co to je za koncept z roku 2004? completely change the way we play competitive Counter-Strike forever. At number 3, we have the Tactical Awareness Grenade. This grenade would work by a To nejsou nový granáty, to jsou granáty, které už ve hře jsou. Ten granát už ve hře je, akorát se nepoužívá v kompetitivu. A proč má sakra skara, kámo? Proč má skara? Teď ukazoval nový guny a najednou má skara? attaching to the first surface that it touches, beeping for 2 seconds, and then revealing the enemy's position. This would be one of the most broken grenades in Counter-Strike, but I think there's a way to balance it out. I think if you made this grenade Mám totální pocit, že hraju Fortnite s tím skarem. $800 za tohle? No nevím teda. Chci získat nové skiny? Vyzkoušej tohle. Stránka Top Skin nabízí super bedny, upgradey, trade-upy, nebo si můžeš dát skinový souboj proti ostatním hráčům. Takhle nic nečekej a použij můj kód 100k pro 40% depozit bonus. Odkaz máš v popisku. beeping for 2 seconds and then revealing the enemy's position. This would be one of the most broken grenades in Counter-Strike, but I think there's a way to balance it out. I think if you made this grenade cost $800 and only allow one person on your team to buy it each round, it could lead to some pretty interesting proč bys dělal blokaci, aby si to mohl koupit jenom jeden hráč týmu? To nedává absolutně žádný smysl. To je bullshit. Nemůžeš dělat takovýhle, to už je hodně zásadní změna to omezit na jednoho člověka. Prostě ať to stojí, kámo, 2000, já nevím. Ale takhle bych to určitě jako nechtěl balancovat skrze nějaký omezení na počet hráčů, co si to můžou koupit. Engagements. Also, the other team should be able to shoot the grenade, making it completely worthless, and also add a radius to the grenade so you can't just throw it on top of a building and get a scan of the entire area. At number 2, we have the Medi Shot. This is already in OK, wallhack nejdy, nevím. Hodně by to zase posunulo Counter-Strike směrem k Valorantu, což nemusí být úplně žádoucí. Nicméně, no, Medishot by mohl být fajn. scan of the entire area. At number 2, we have the Medi Shot. This is already in Counter-Strike 2 when you're playing the Valve official deathmatch, but what if we added it to competitive? This piece of utility would work by allowing you to regen health after taking damage. I think the Medi Shot should cost $500 and everybody on your team can buy it. Now, the real question with this piece of utility is how much should it heal? If you use the Medi Shot and you regen 50 health instantly, that's going to be completely broken. Zcela upřímně si myslím, že by to neudělalo absolutně žádný rozdíl. Nebo jako jasně, v gameplay by to udělalo rozdíl, ale myslím si, že by to něco takového by se klidně mohlo přidat. Když si to budou moct koupit všichni, bude to mít nějakou cenu. Bro, jakoby všichni to začnou používat, nedá to nikomu žádnou výhodu, tu hru to kompletně nerozbije, jenom se prostě někteří hráči budou moct dohýlovat. Na druhou stranu, pokud se budeš moct dohýlovat, tak to znamená, že dostaneš ding a pak utečeš a švihneš si medishot, což znamená, že jakákoliv zbraň, která ti dokáže dát one hit do čela prostě, one shot headshot, bude mnohem víc valuable, protože ten člověk se nebude moc dohýlovat. Pokud budu mít třeba P250 a dám někomu hlavu, tak to znamená, že ten člověk neumře a healne se zase zpátky. Proto se budou míň hrát pistole a další guny, který ti dávají one shot headshot, one shot kill a tady tyhle ty, který ti nedají do hlavy insta kill, tak se hrát tolik nebudou. Ale jako pochybuju, že by se medishot přidal do matchmakingu nebo do kompetitivu, takže v pohodě. When you use the Medi Shot, you should heal for 25 health over a Also, jak je tohleto granát, prosím pěkně? 15-second time period. This makes it so you're only healing 1 bullet from an AK, and if somebody hears you popping the med shot, they can push you and get the jump on you before you get that full 25 health. You also shouldn't be able to heal a teammate. For example, if somebody was 5 HP and 4 other teammates used a Medi Shot on them, they could be back up to full HP, basically giving you another person in the round. At number 1, we have a tripwire. Co? To je? To understand this piece of utility, I had to go back to Counter-Strike Condition 0 deleted scenes. The tripwire would be a wall-attached explosive that could be used to hold down an entrance onto a bomb site. If this was added to competitive Counter-Strike, I think it should cost around $1,000. This would make it unbuyable on pistol round, and if you wanted to use this, you'd have to spend a good chunk of your money. You could also place this wherever you wanted to on the wall, so the enemy either had to
jump if it was low enough or duck if it was high enough. To really balance this out, you could make it so if you shoot the tripwire, you don't take any damage. And to je blbost, kámo. Tohle je něco, co by se mohlo hodit do Danger Zoneu a myslím si, že dokonce v Danger Zoneu už se líkly nějaký informace o tom, že by se třeba měly přidat nějaký pasti na medvědy, tripwiry a takovéhle pastičky, ale do kompetu určitě ne, kámo, určitě ne. Jako tohle to je věc, kterou ať si nechají ve Valorantu prostě se cypherem, v Counter-Strikeu tohle to nechci, kámo, WTF. Also make it so different types of nades can break it. And there should be a radius on which the tripwire cannot activate. For example, if you were able to put this in T-spawn on Mirage, this would be a massive gap to cover and you would get so much information out of it. Now, there is one more important thing to go over. This is a hypothetical situation. I just want to spark a conversation about something new that could be added to the game. And I know Counter-Strike players hate new things. OK, zajímavý 3 nápady na to, co by se mohlo za utilitky přidat do Counter-Strikeu. Já osobně jsem docela dost zásadně proti tomu. Co si myslíte vy? Dejte mi vědět do komentu, dejte odběr na kanál taky Straty a uvidíme se příště. Čus.